Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač, jsme velmi rádi, že jste si na nás udělali čas v těchto letních měsících, že jste se připojili k dnešnímu programu. Sochy a sochařství patří k odvěkným profesím, které nás provázejí ve všech civilizacích. Od samotného úsvitu lidských dějin, od pravěku, antiky, renesance až po moderní umění. Jenom těžko najdeme historickou epochu, se kterou bychom si nespojovali nějakou konkrétní sochu, která dané období charakterizuje. A i dnes vidíme ve všech českých městech mnoho těchto pomníků minulosti, ale nechybějí ani sochy s moderními designovými prvky současných umělců. Sochy nás mohou donutit k zamyšlení nad současnými závažnými tématy, přimět k návratu do minulosti, ale mohou nás zároveň i rozesmát. A s jednou takovou sochařkou, která nás donutí nejenom se zamyslet, ale třeba se i zasmát, rozesmát, se setkáváme přímo v jejím pražském ateliéru, abychom tak trochu nahlédli do tajů výroby soch. Kreativního myšlení, invence a originality, protože právě těmito vlastnostmi musí oplývat sochař proto, aby takzvaně prorazil a uměl svá díla tak trochu prodat. Protože i to je nedílnou součástí úspěšných sochařů v kumštu nebo v branži. A proto jsem rád, že naše pozvání přijala žena s krásným staročeským jménem a iniciály se dvěma J. Josefína Jonášová. Jozi, vítej u nás. Zdravím vás. Jozi, myslíš, díky tvému nepříliš frekventovanému jménu si pro mnohé zapamatovatelnější než s nějakým běžným častým jménem typu Kateřina, Zuzana, Lucie. Pomáhá ti třeba v branži značka v podobě tvého neobvyklého jména? Jo, tak vlastně docela jsem docenila to, že moji rodiče zvolili takový nekonformní jméno, který vlastně jsem se s ním dost zžila a vlastně mě lidi identifikují už i bez toho příjmení, nebo když jsem byla jako ještě holčička. A no jako s jménem nemám problém, nepřejmenovávala jsem se. Takže nemusíš si zvolit nějaký tvůj umělecký pseudonym, jak je to přece jenom obvyklé v této branži. Ty si to postupovat nemusela, máš civilní jméno. Jo, zatím nemám takovýhle úmysly. Jsem spokojená v tomhle ohledu. Jasně. Jak tě vlastně oslovují tví známí přátelé, kamarádi nebo i rodina? Protože za první republiky se vám říkalo Fíno nebo Fínko, tak tento tvar dnes asi nefrčí, že? Jo, já mám právě na to méně docela ráda tu jeho variabilitu, že prostě každý si může zvolit, nebo já jsem docela v tomhle taková, že mě i pobaví, když si s tím jménem lidi hrajou. Takže tak tě oslovují vždycky, nebo jenom když se ti nějaká socha povede, tak tě oslovují různými způsoby. Od Josefíny přes Pepinu, Fínu, Josie, různě. Tak jedna taková povedená sochařka, Josefína Jonášová, je naším dnešním hostem. Jak jsi se vůbec dostala k sochařství? Jsi ze sochařské rodiny, nebo kdybychom rozšířili tu otázku z rodiny umělecké? Ano, je to tak. Pocházím z uměleckého prostředí skrz mého dědečka Zdeňka Šimka, který byl výborným sochařem. Bohužel se nedožil vysokého věku, ale zemřel v jeho 43 letech. Ale na to, že vlastně zemřel dost mlad, tak jeho tvorba má dost velkou výpovědní hodnotu, takže díky jako té tvorbě vlastně s ním můžu mít i živej kontakt. To znamená, že ty si tvého dědečka nepoznala, ale skrz to sochařství jsi poznala vlastně tu jeho uměleckou duši. Ano, je to tak. Může si i na ty, u těch soch je i příjemný, že si člověk na ně může šáhnout, takže vlastně ten kontakt tam i jako tak cítí. A už od útlého dětství ti sochy učarovaly, protože dnešní děti mají rády, když se hračky hýbou, sochy se ale moc nepohybují, nejsou pro děti nudné sochy? Tak můžou být i kinetické sochy, ale primárně, nebo jako většina soch je spíš jako, že se u nich ta jejich fortelnost a taková pevnost vlastně vyznačuje tu sochařskou podstatu. Ale mě na tom sochařství asi nejvíc vždycky vábila práce s tím materiálem, takový, že je to zároveň takový jako boj a proces. A i se u toho člověk tak jako fyzicky jako vyžije. Takže to máš místo posilovny třeba. A ty samotná jsi byla živé neposedné dítě? Postavili tě rodiče někam, tady počkej, a ty jsi tam stála celou dobu doslova jako socha. Tak to nebyl tvůj případ. No, myslím, že jsem i takový docela pozorovatel, že i když jsem někde postavená, tak jako si tak sleduju, ale to mě docela baví a naplňuje.
Takže hraní na sochy asi není pro děti příliš atraktivní kratochvílí. Já si dokážu představit, že místo předražených značkových oblečení si ruinovala rodinný rozpočet velkou spotřebou asi plastelíny, nebo to tak nebylo? Jo, to si dobře odhad. A co si hnětla z modelíny? Figurky, zvířátka? Já vlastně jsem docela si našla takový vlastní ložisko hlíny, že jsem nebyla závislá jenom na té plastelíně z obchodu, ale protože máme chalupu poblíž Třeboně, kde kromě rybníků se vyskytují i pískovny a ty obsahují, mimo teda toho písku, jsou tam i taková jílová ložiska, takže tam jsem se jako objevila. Takže když se chcete stát sochařem, nesmíte být ve městě, musíte být na venkově, protože přece jenom na sídlišti té hlíny příliš nenajdeme asi, ale tam najdeme spíš beton. Občas teď teda v té době, kde je hrozně moc těch odpadků, takže se dá pracovat i vlastně s různýma recyklovatelnýma materiálama, že i podle mýho to sídliště úplně není bezpředmětný. Takže prochází všechny popelnice a kontejnery na odpad, aby si sehnala materiál? No, to úplně ne, ale občas mi tak něco kápne, třeba u popelnic něco mě zaujme. To jsou zase zajímavé stránky umění tedy, jak si to jsem netušil, že až tak se vlastně sochařství prolíná vlastně s těmi popelnicemi. Ale takže si měla v podstatě jedničky na pracovní výchově, chodila si do kroužků keramiky třeba, rozpoznali v tobě učitele umělecký talent, nebo si postupovala spíš samostatně v tomto ohledu? Tak chodila jsem i do různých kroužků. Bavilo mě i sama si kreslit, ale samozřejmě, když má člověk tu průpravu, tak to není špatný. Jasně. Je, Žovka se tady trošku chce něco říct, já tu mám ještě svoji. Připomeneme, ano, našim posluchačům, že máš, kolik je tvé žofince, roční dceru? 13 měsíců a už trošku začíná žvatlat, tak zrovna měla nějakou potřebu. No. Myslím, že dodala nějaké poznámky k tomu, co jsi řekla ty, aby to rozvedla patřičně. Ale vedli tě rodiče třeba k umění, anebo jsi si umění sochařství vybrala sama, dospěla si k tomu, jak si samovolně, aniž by tě k tomu, kdo si popostrkával? Myslím si, že jakoby to zázemí jakoby v rodině i mě docela dost jako motivovalo, protože doma máme spoustu jako takových zajímavých předmětů a knih. Hodně máme takovou celkem rozsáhlou bibliotéku právě s různými publikacemi výtvarnými. A teda můj dědeček z tátovy strany byl sochař, babička byla taky sochařka, ale spíš restaurátorka. Táta je přírodovědec, ale z druhé strany zase jako máma taky dost má takový umělecký střevo a vlastně se věnuje akvarelům a zároveň i učí výtvarnou výchovu, takže jsem tak ze všech těch sfér trošku do toho namočena. A nevznikaly tam třeba ze strany rodičů určité rozpaky a obavy z branže, které neslibuje příliš pevný, stabilní příjem, zajištěnou budoucnost? Když si budeš chtít třeba založit rodinu, kterou mimochodem už máš, tak aby si dokázala o ní také postarat i z té finanční stránky, ideálem rodičů je samozřejmě doktor, advokát, ekonom. Neodrazovali tě rodiče malinko? Jelikož my tak jako vlastně celý život tak různě přežíváme, tak jsme zvyklí na takovej trošku volnější jako životní styl. Jasně. A myslíš, že jsou takovéto obavy na pravém místě, že umění v jakémkoliv řemesle, nejenom sochaři, ale nevím, architekti, muzikanti, malíři, herci, pokud ovšem nejsou politicky angažovaní, tak pokud nemá člověk vypěstované kontakty na galerie, ve kterých pořádá svoje výstavy, tak je to kariéra značně nejistá. Jsou to oprávněné obavy, co myslíš? No, je to takové dobrodružné povolání, ale to mě na tom vlastně tak i zároveň baví a fascinuje. Ale nejenom o galeriích a tvých výstavách si budeme dnes vyprávět, ale pojďme k tvému sochařství. Je náročné studium tohoto umění, stává se často, že mnoho lidí po prvním ročníku lidově řečeno odpadne, zjistí, že to není směr, kterým se vážně chtějí ubírat. Je to náročné studium? Mě na tom studiu nejvíc bavilo asi to, že člověk tam se setká s hodně zajímavými lidmi a to prostředí je taky dost inspirační a motivační. Já jsem vlastně studovala střední školu grafickou, holarku, tak tam jsem potkala fakt spoustu lidí, s kterýma se kamarádím doteď jako spolužáků. A teda i ty profesoři mě formovali, ale je důležitý takový to podhoubí. Když jsem se rozhodovala, v jakém jako oboru budu pokračovat výtvarným, tak mě nějak zlákalo to sochařství, protože ta hmota mě prostě
fascinovala, tak jsem se rozhodla, že zkusím přijímačky na Akademii výtvarných umění, na sochařství, a nejvíc mi tam imponoval profesor Jaroslav Rona, který je takový svéráz, a tak jsem si řekla, že u něj to asi bude mít takovou dost šťávu. Tak jsem to prubla a nějak to vyšlo na první pokus. A pak teda těch 6 let studia na akademii byly dost taková jízda. Protože na ta škola je taková jako dost anarchismus tam. Jasně, jasně. Ale v rámci zkoušek tam anarchismus příliš nepanuje. No, to zase ne, jakoby absolvovala jsem ty zkoušky, které byly v popisu. Jasně. Co se vyučuje třeba v prvním ročníku vedle asi různých technologií, jak vysekávat písmo, třeba je tam zastoupená hodně praxe ve skladbě těch předmětů na vysoké škole, na akademii? No právě mě překvapilo, já jsem si myslela, že to bude taky nějak formou jako různých workshopů, že si zkusíme různé jako techniky, ale no, tak většinou myslela, no. Právě mě překvapilo, že to tak nebylo, že to bylo spíš, jako měli jsme tam průpravu v tom, no třeba, že jsme modelovali figuru podle jako živýho modelu, tak v tomhle tam průprava byla, ale jinak to bylo spíš pak zároveň, nebo každý jako student má touhu prostě udělat svoji sochu podle toho, jako, co ho napadne, nebo občas byly i témata, s kterýma jsme se museli vypořádat. No, ale pak podle toho nápadu vlastně člověk se rozhodl, jaký materiál by tomu nejvíc slušel, nebo v čem by to nejlíp jako vyznělo. Takže pak postupoval podle toho, že se musel tak jako zařídit, že nebylo, že by všichni dělali to stejný, ale každý vlastně zvolil trošku jiný postup. A vytipovávali si třeba galerie už mladé umělce z toho akademického prostředí, které by potom angažovali v rámci prezentací určitých výstav, které by pořádali umělce, kteří opravdu jsou dobří třeba? Jo, tak občas se stává, že zejména na klauzury, to jsou vlastně ty ročníkové práce, které jsou pak vystavené na konci roku, na konci semestru, tak tam se to je prostě přístupný pro veřejnost, takže samozřejmě i galeristé se tam chodí dívat, a když je něco zaujme, tak třeba osloví toho jednotlivého výtvarníka a nějak mu třeba nabídnou právě, že může mít výstavu v jejich objektu v galerii. No a tak to všechno pak jakoby začíná. Jasně. S jakými výsledky jsi absolvovala? K tvé diplomové práci se potom ještě podrobně dostaneme, nebo spíš diplomové soše, antikoncept, ale s jakými výsledky jsi absolvovala, byl červený diplom? Myslím, že jestli si to dobře pamatuju, tak desky byly modrý na konci a papír byl takový bezbarvý. Takže tam na červenou se příliš nehrálo. Nešlo asi o ten papír, spíš jde o ty zážitky a o tu průpravu. Takže Fice se líbí náš diktafon. My tady rádi uvítáme na svobodném vysílači za 20 let určitě. To by se mi hodilo, kdyby to byla pak jednou moje mluvčí. Tisková mluvčí, tak to ano. Bude určitě fajn. Takže není kvěli sochařka, ale tisková mluvčí. Tak. Neusnadňuje ti práci skutečnost, že těch sochařů přece jenom není tolik jako třeba malířů? No, to ti musím dát za pravdu, že na té scéně je určitě méně sochařů než malířů, ale zároveň je to takový jako složitější médium, protože ta výroba nebo realizace soch vyžaduje nějaký větší prostranství, nebo pak kde i skladovat, a jasně, ty technologie. Ty dnes vlastně žiješ v Praze, ve které i také tvoříš, anebo vyjíždíš i třeba do oblastí za Žižkovským viaduktem, anebo případně za řeku Moravu. Tak jsem typ, který občas má cestovatelskou horečku, tak mě to vytáhne trošku za humna český kotliny. Tak to znamená do zahraničí přímo? Ano, do zahraničí. Nejdál, co se týče uměleckého působení, jsem byla na Tajvanu, kam jsem vyrazila s kolegyní kamarádkou Veronikou Durovou, taky sochařkou, do jedné rezidence, která se jmenovala Dream Community, a
ta byla na okraji Taipei, kde jsme spolu realizovali několik soch. Bylo to jako hodně zajímavá zkušenost. A vy jste tam ty sochy přímo vezli z Evropy, protože to muselo být asi velké nákladní vojenské letadlo, ne? Ne, realizovali jsme je až na místě, jo, z místních zdrojů. Jasně. A jaký je třeba vztah Tajců, ne Tajvanců, tak Tajvanců k umění? Liší se nějak třeba kontrastně hodně od toho, jak vnímáme umění tady u nás v Evropě? No, nejvíc mě překvapilo to, že na Tajvanu vlastně neexistuje vandalismus, nebo že se vlastně nebojí ty sochy vystavit prostě ve veřejném prostoru, i když třeba jsou i ze zničitelného materiálu, že oni tam k tomu mají takovou větší úctu, takovou jakoby posvátnost, přesně, a hned s tím necloumají, jako jestli je to dobře udělaný. Spíš se s tím hodně rádi vyfotí. A to by se stalo třeba tady, že ti někdo posprejoval sochu nebo nějakým způsobem znehodnotil? Už mám několik takových neblahých zážitků, který, jelikož jsem sochařka, tak ty sochy jako umím vytvořit a umím je i opravit naštěstí, ale někdy už je pak jako, je ta socha zranitelnější, když už má tu nohu zlomenou a sflikovanou pak. Ale právě, že jeden incident se stal mojí soše, která je vlastně pomníkem Josefíně Bakerové, která byla vystavena pár let nazpátek v Liberci na náměstí, a po pár dnech jejího odhalení došlo k tomu, že jeden jedinec prostě nějak se s ní jako objímal a s tou sochou a taky obejmul nějak silně, že ji trošku vyvrátil a zřítili se spolu. Jasně. Ona byla na takovým podstavci na gramofonový desce, lehce vyvýšená, ne, že by se zřítili někam úplně. Prostě spadli na zem. No, spadli na... To bylo velmi těsné obětí tedy. Pán asi nebyl příliš romantik, protože pokud by takto jemně objímal nějakou ženu, tak potěž bambu tedy. Ale dovedeš si dnes třeba rozpomenout na tvou prvotinu ještě před písničkou, kterou si vyrobila. Co to bylo? Byl to ten jazyk? Ne, poprvé jsem vlastně dělala... Jsme měli téma nádoba a já jsem se rozhodla stvárnit urnu vlastně. To je takový dobrý začátek, který značí už i konec lidského života. Ale zároveň právě jsem se rozhodla, že z ní udělám takový urnoul, že to zároveň bude jako... Ale to takové morbidní představy, to jsi nedělala pro sebe, že, tu urnu? Ne, byla to taková prvotina, kde jsem si oskoušila i materiál, takže funkci jsem tomu nakonec nedala. Nebylo to z popela ten materiál, zkoušet se mluvím o urně, nebylo. No, pojďme raději od... to pouze útvaru, ale tu funkci... Tu funkci nenaplňuje. No, ta je tam taková hypotetická. Ano. Přechováváš doma tvou prvotinu, nebo to je takové slovo, jako bys přechovávala nějaké psychotropně omamné látky, přechováváš, ale spíš řekněme, máš doma tu sochu schovanou, nebo tu urnu schovanou, jako takovou památku na tvoje začátky, nebo se ti podařilo prodat, případně věnovat nikomu všem jako dárek, asi by to nebylo příliš jaksi vhodné. Ano, pro případ potřeby ji mám schovanou v archivu u mě doma. Jasně. S tím věnováním mě napadlo, že když někdo z tvých blízkých slaví narozeniny nebo třeba i Vánoce, tak není pro tebe nejjednodušší mu věnovat nějakou tvou sochu, třeba tohle se mně nepodařilo prodat, tak se toho takhle krásně, elegantně zbavím. Takovou dvoumetrovou sochu do garzonky úplně běžně. Neděláš to? To je trošku vypočítavost. Vlastně, tak jedna taková socha skončila u mého tchána v bytě. Vlastně je to docela pěkná socha, myslím, že je z ní nadšen, protože se jedná o ženskou figuru v životní velikosti. Je to sádrová plastika. A ty se tomu tak taktně elegantně vyhýbáš, je to nahážená, abychom to upřesnili. Tady. Ano, je to tak. Takže manželka měla radost určitě. Jo, ale myslím, že zase to pro ní není úplně konkurent. Ta sádra. Jasně, ona je pohyblivější, řekněme. Mimochodem, když jsme tu narazili na to přechovávání těch soch, alias přechovávání drog, tak mnohé sochy bývají duté, tak to skýtá docela efektivní možnosti uschování nějakých drog v soše, když ji koupí potom nějaký zahraniční klient, se kterým se už dohodnete, co uvnitř té sochy bude, v jaké množství, dá se nepozorovaně převést přes hranice elegantně. Nenapadlo ti to třeba už? Ty jo,
To je docela zajímavý nápad. To jsem ještě nepodnikla něco takového, ale minulý rok, když se osazovala jedna socha, jde o sakrální sochu Madony s dítětem, kterou se vytvořila pro město Třeboň, tak jsem do jejího vnitřku vlastně schovala takovou zprávičku pro příští generace. A to se teda už jako v minulosti dělalo několikrát, to je taková vlastně tradice celkem, nebo že se něco takového, kor když se jedná o sochu třeba pro město, nebo... A co je to za zprávičku, aby se třeba někdo pokusil vloupit do té sochy, aby to se zprávičku přečetlo, tak co to je za zprávičku? Prozradíš, to je pro příští generace. Pro příští generace, fajn. To by potom ty sochy ale povážlivě stouply na ceně, ale třeba takové břicho Radegasta, tam by se toho vešlo asi. Takže, kdybyš mít málo klientů, tak máš takový malý návod, jak postupovat, ale nebudeme dávat proti drogovce zbytečně návnadné typy. Raději se pojďme podívat na zajímavosti kolem soch a sochařství. Co potřebuje takový sochař ke svému zviditelnění, protože jsem slyšel, že jsou na to prý dobré pomníky. Postavit někomu nějaký pomník. Myslíš, že je to pravda zviditelnit se postavením pomníku komu si, anebo to není tvůj případ? No tak doufám, že se mi je aspoň jednou v životě něco takového taky poštěstí, ale vlastně, aby sochař dostal takovouhle hodně reprezentativní zakázku, tak vlastně musí vyhrát soutěž, protože většinou tu soutěž vypisuje přímo nějaká instituce, že to není jako, že musí to projít docela procesem, schválím si, když se dělá pomník, tak se musí vytipovat nějaké místo a je to, no já párkrát jsem se zúčastňovala soutěží, ale stále čekám. Pokud ti vyberou. Jasně. Sochařka Josefína Jonášová je hostem u nás na Svobodném vysílači, vy posloucháte stále naše programy. Zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dál v našem vyprávění. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer. Sochařka Josefína Jonášová je hostem u nás na Svobodném vysílači. My vás vítáme v našem vysílání po písničce, která právě odeznívá. Zdraví vás Vítek od mikrofonu a my pokračujeme dále v našem povídání o sochařství. Jaký typ sochy nejraději tvoříš, když tě osvítí nějaká umělecká múza, dostaneš nějaký nápad? Nabývají ty tvé nápady nějaké konkrétní podoby, nebo se uchyluješ k víceméně abstraktnějším designovým prvkům, případně kombinace obojího? Jak je to s tebou? Tak já většinou inklinuju spíš k figurativním a zoomorfním výjevům. Takže třeba postupem času se propracuju víc k té abstrakci, kterou takovou polohu měl ten můj dědeček Zdeněk Šimek, ale já většinou to mám takový trošku konkrétnější, nebo mě i napadají takový z různých životních situací a příběhů většinou. To jsem se možná právě chtěl zeptat, čím se tak většinou necháváš inspirovat. Jsou to, řekněme, etapy z tvého života, odraz toho, co právě prožíváš ve tvojí duši a to přetavíš v podobu té sochy, nebo se jedná i o nějaká závažnější témata, na která chceš formou sochy třeba upozornit? No tak se to různě prolíná, že některé životní události a situace vlastně mi vnuknou nějaký nápad, že najednou si mi to tak jako svitne, že by ne, že je to vlastně to, co se mi stalo třeba dobrým námětem to nějak jako zreflektovat takhle do nějaký hmotný podoby, no a nebo na, taky naopak mě inspirujou i různé osobnosti a knihy a filmy. Ty jsi jednou totiž uspořádala takovou výstavu na téma Planeta není dojná kráva. Jak jsi to stvárnila, tak aby to každý pochopil? Jo, to míříš na to, že jednou jsem vlastně dostala k stvárnění takovou ekologickou výstavu a jeden z objektů byl právě, měl takový jako, bylo vlastně, byla planeta ve tvaru Vemene, takže s těmi světadíly a dal jsem tam podtitul, že Země není dojná kráva, protože vlastně už jí tady dost drancujem, tak to měl být takový vykřičník. Že Vemeno jako dojná kráva, to je fantastické. To ti odjela nějaká firma, ty si kibicovala, to Vemeno je ještě dost malé, tak to ještě přifoukněte, to Vemeno. Nebo jo, tak pak to... jsem se ho dokonce jala zrealizovat
do takového ušlechtilého materiálu, do skla, takže jsem podnikla výlet do sklárny a tam ty skláři, kteří, protože já nejsem sklář, tak vůbec nemám jakoby tu průpravu, takže jsem si ho nechala zrealizovat a jenom jsem tak trošku kibicovala, aby ještě dosáhlo nějakých větších rozměrů. Aby to bylo větší jméno na planeta. Necháváš si část legendy kolem té sochy čistě jenom pro sebe a umělecké veřejnosti prozradíš jenom část, když je ti třeba smutno nebo prožíváš nějakou bolest a nechceš, aby se to každý dozvěděl, tak tu sochu opředeš oficiální nějakou legendou, která nevyzradí tak úplně všechno kolem té sochy. Máš takové sochy? Ten proces vytváření sochy je většinou jako delší, takže u toho si člověk jako docela užije i zároveň třeba příjemné pocity a někdy má i nějaký splín, tak myslím, že se v tom taky odrazí jakoby různý ty nálady a emoce. Mm-hmm. Ale tak spíš záleží jakoby na tom nápadu, který jakoby pak měl nějak jako vyzařovat určitou přesně energii. A jaké bývají recenze na sochaře, protože známe recenze na knihy nebo na hudbu, jsou i kritici, kteří se specializují na sochaře? Ano, je to tak. Jsou kunsthistorici, kteří se nejvíc vyžívají sochařství. A natřel ti to třeba už nějaký kritik někdy? Musela bych trošku zapátrat ve své paměti, kdy mě něco dojalo nebo nadzvedlo mandle. Většinou mám spíš takový jako z toho pozitivní jako zážitky. Jedna taková osvícená osoba z Liberce, Jitka Mrázková alias Mražená, tak ta mě vždycky docela dost překvapí v dobrým slova smyslu. Jak je to vlastně s vámi, sochaři? Dělí se sochaři třeba na nějaké skupiny? Třeba ty si můžeš dovolit dělat čistě tvoji tvorbu, zatímco někteří jiní sochaři se orientují na různé zakázky, které jim zadá někdo jiný, požadavky. Nebo na jaké skupiny se sochaři dělí? No, je pravda, že to není úplně snadné jako vyžít právě třeba jenom z té volné tvorby, tak občas člověk vezme za vděk i nějakou tu zakázku, ale já mám teda docela štěstí, že převažuje spíš volná tvorba před těmi zakázkami, ale někdy mě to taky jako docela dost chytne, protože třeba při té zakázce mi můžou vlastně proniknu do tématu, který bych si třeba jinak sama nevybrala, takže mě to tak jako vlastně někam posune. Nebo mě napadá, to ještě podrobněji probereme třeba za chvíli, ale ty jsi pracháč nebo máš zazobané sponzory, tak si můžeš dovolit tvoje sochy odlévat z bronzu, ale jiný třeba má hluboko do kapsy, tak si může dovolit jenom sochy dělat z hlíny. Nemáte mezi sebou takové to třídní rozdělení podle materiálu, ze kterých ty sochy tvoříte třeba? Jo, to naštěstí není tohle. Jasně. A když občas třeba ještě na té akademii někteří jako spolužáci opovrhovali nějakým materiálem, třeba jako někdo byl dost proti jako tomu laminátu, že je to takový anšus a jasně, vychvaloval sádru, ale pak při té gestikulaci a obhajování se tak rozčílil, že si strčil do té sádry a rozbila se mu, no, takže pak tak ono, fakticky vystavovat třeba i sádrovou sochu v exteriéru, kde prší, tak to taky není asi příliš hodné. No, to máš pravdu, ale někdy i ta degradace materiálu dokáže jakoby ten výsledek někam posunout, protože třeba jednu moji plastiku, která znázorňuje takovou nadživotní lebku, jsem nechala dlouho ukrytou v zahradě a vlastně ta eroze a ten déšť vlastně ten povrch docela jako upgradeovali. A není dobré asi umístovat nějaké vzkazy pro příští generace do lebek asi z plastu, z laminátu. To by asi také upgradeovalo a možná by to nikdo nepřečetl. A nedíváte se třeba s určitou dávkou despektu na ty, kteří dělají zakázky místo vlastní tvorby, jakože nemají invenci, originalitu, že to za ně vymyslí zákazník? No, tak většinou ty zakázky pak
když vlastně zadává ten zadavatel, který pak ten artefakt má u sebe doma nebo ve svém prostředí, takže to vlastně jako se někde jako tolik neprezentuje, že to je přímo jako na jeho tělo udělaný, takže pak nevznikají nějaký mýty kolem toho a tak. Musí sochař začínat vlastní tvorbou, anebo si nejprve udělat jméno na zakázkách a pak, když má třeba dostatečné renomé a jméno v umělecké komunitě, tak teprve potom může podíl těch jeho výtvorů, vlastních výtvorů narůstat na úkor těch zakázek, zadání. No, myslím, že vlastně to začíná spíš tak jako od osobnosti, že to vlastně ten umělec nevznikne jako zakázkama, vznikne tak prostě sám do sebe. No. Uhum. Když se posuneme dále v tvé tvorbě, kdy nebo v kolika letech jsi měla tvoji první výstavu? Vzpomeneš si, v jaké galerii to bylo a co jsi vystavovala? Jedna z mých prvních výstav se jmenovala Rodinná konkurence a byla to výstava členů naší rodiny. Že to bylo podle modelu. No, vlastně jsem tam vystavovala já, moje sestra, která v té době taky studovala výtvarnou školu, a moje máma. A teď nevím, jestli tam nebyl teda zapojený i děda, ale... No, tak to byla jedna z prvních výstav. To bylo asi v roce 2006 v Třeboňské galerii nebo v sále. Měli radost členové vaší rodiny, že takto exponovali v rámci výstavy? No, všichni se vlastně zapojili do toho procesu výstavy, i ti bráchové, kteří třeba se pohybují v jiné než výtvarné sféře. Jasně. Tak jsme je taky do toho zapojili. Takže... Jak obtížné bylo pro tebe, jako pro sochařku, která ještě nebyla známá, si nějakou takovou výstavu uspořádat? Kontaktovala tě nějaká galerie sama, nebo jsi se musela podbízet, nabízet, chcete mě, jako ta Marta Kubišová, že? Jak známe s těmi pejsky, chcete mě? Tak já nikdy jsem se moc nikam jako mi nevnucovala, vždycky to tak nějak jako vzniklo, vyplynulo ze situace, nebo první takový jako úspěch, který jsem trošku zažila, byl, že jsem vyhrála jako takovou dětskou soutěž v zoologický zoo Hluboká, kde za kresbu, myslím, vidřičky jsem získala první cenu, což byl výlet do Legolandu, který jsem pak absolvovala s mojí mladší sestrou. Tak to mě taky docela tak jako... nabudilo, stimulovalo k dalším výtvorům. Ono to není k zahození přes jenom takový výlet do Legolandu, ale měla jsi při té první výstavě trému, jak se bude výstava líbit, kolik jí navštíví lidí a tak dále a tak dále? Tak tréma občas, no právě při tom výtvarném umění, jelikož to je to jiné než třeba hudební nebo taneční, kdy člověk performuje přímo před těmi jako diváky tady a teď nějakým ten daný čas, tak to výtvarné umění, teda kromě happeningu a performance, tak probíhá už jakoby předtím, takže pak jako vystaví pouze ty výsledky, nebo dejme tomu, by to mohly být i fotky jako z procesu nějakého nebo video, ale že už ta tréma se tam vlastně moc nekoná, bych řekla. Spíš by tam měla být jakoby v těch dílech nějaká ta energie, která... Dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači je sochařka Josefína Jonášová, která nás provází dnešním vysíláním. Vy stále posloucháte Svobodný vysílač, od něhož vás zdraví Vítek od mikrofonu. No a po písničce se vrhneme do posledního našeho vstupu 20 minutovky. Krásný večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem. Dnešní večer nás provází také Josefína Jonášová, sochařka, která vedle mě sedí, a od mikrofonu vás zdraví Vítek, a vy posloucháte stále náš program a povídáme si o sochařství. Kolik je v Praze takových galerií, které pořádají výstavy a nebojí se jít do eventuálního rizika se začínajícími sochaři? Myslím, že jich je relativně dost, že nejsem ani schopná to spočítat. Až tolik, jo. Ty jsi už těch výstav v galeriích pořádala mnoho, kolik vlastně asi tak zhruba tak? No, většinou... Taky to jsi schopná mám... počítat. Jo, to zase jo. To zase jo. To zase dokážu nějak obsáhnout. Tak třeba za rok myslím, že mám tak 4 výstavy, jako, které jsou ale kolektivní výstavy z víc výtvarníků pohromadě, a takovou tu solo výstavu mám třeba obrok. To totiž vyžaduje jakoby větší
větší obnos práce. A jak to chodí na těch výstavách? Musíš přemýšlet nějak tematicky, vtisknout té výstavbě nějaký tvůj rukopis, aby spolu ty sochy nějak souvisely, ladily, anebo to není podmínkou? Sochy nemusí být nic tematicky společného, je to, jak se říká lidově, každý pes jiná ves. Pokud máš tedy tu výstavu, kterou pořádáš pouze ty sama obrok. Jo, jo, tak právě když se ta výstava domlouvá díl dopředu, tak se snažím pracovat třeba i s tím místem někdy, které mě jako inspiruje. Takže o tom tak můžu i víc přemýšlet. No a to je takový ten jako nejlepší postup asi. Mm-hmm. Ty jsi, k tomu se právě dostáváme, protože jsme před chvilkou tohle začali řešit a pak jsme od toho tématu trošku malinko odběhli. Ty jsi uspořádala výstavu v promítacím sále Kina Varšava, tuším v Liberci to bylo. Ano. Jaké objekty jsi tam nainstalovala? Protože ty jsi to připodobnila výjevu částečně na poušti a částečně jakési bojovce. Tak jenom abychom si uvedli třeba takový příklad v rámci té výstavy jedné. Jo, tak to je takový hodně undergroundový prostor, to Kino Varšava, jelikož tam se nenachází, nebo podlaha je tam v podobě takového udusané hlíny, zdi jsou tam oprýskané, takže to jako má to takovou svoji dost svéráznou atmosféru. Tak jsem, a jelikož se ještě jedná o kino, tak mě napadlo, že bych vlastně mohla vycházet z toho prostředí a vzpomněla jsem si na Hitchcockovy Ptáky. A jelikož tam je takový velký vysutý balkon, tak z něho jsem navěsila takové hejno ptáků, který ještě byly jako... Uvnitř bylo takové menší letadlo a oni do toho byli trošku zamotaný. Že to jasně. Tam bylo trošku malinko průvan, takže ti ptáci se pohybovali lehce. Že? Ano, je to tak. No, byla to taková vlastně umělecká instalace, dočasná. Na měsíc, kdy probíhala ta výstava, tak jsem tam chtěla umocnit tu atmosféru tímhle s tím výjevem. Že ty ptáci byly jenom jako z papíru vystřihané, to byly takové siluety. Jasně. Takže ty jsi tam nainstaloval i takový laminátový áčkový stan se šelmou uvnitř. Co to mělo znázorňovat? Jo, tak to je plastika nebo sousoší, který se jmenuje Relativní bezpečí. Takže už i v tom názvu je jako vidno, že tam je určitý takový napětí. Právě mezi jako tou šelmou stanem a potenciálními obyvateli stanu. A ten stan je teda z laminátu a svítí, aby to zbuzovalo atmosféru, že je právě někdo uvnitř. Jasně. Vedle toho si tam umístila ještě takové obrovské čtyřstranné klasické strůhadlo. To mělo znázorňovat co, že pokud někdo nezaplatí vstupné, tak ostrouhá. No, tak to jsi to docela vybavil, teda vyložil zajímavě. Ale to strůhadlo je takový trošku bizarní objekt, protože prapůvodně vzniklo v rámci roztocko-unětického masopustu, na který jsem se minulou zimu vypravila a právě jsem se ukryla do tohohle strůhadla. Jo, takhle. Já jsem to pochopil, že to bys mohla... To je taková happeningová záležitost, ale vlastně splní svoje i sama o sobě. Já jsem totiž si všiml, že tam si musela svářet a zároveň nastříhávat igely. Ty vlastně umíš svářet do určitých tvarů? Třeba to jste měli taky na akademii předměty, na kterých jste se učili zpracovávat různé typy materiálu, svářet třeba a tak dál. Jo, to svářování byla jedna z met, kterou jsem se chtěla naučit, protože to se dost hodí tak v různých ohledech. I do praktického života. Ano. Momentálně teda svářet elektrodou a teď máme tady dokonce v ateléru i COčko, tak to už je pak skoro bez práce. Je to pro sochaře je to docela jako velká nápomoc, nebo hodí se to u mě takhle propojovat ten kov, protože dost často člověk si vlastně vyrábí nějakou konstrukci a armaturu do těch soch. No, nebo samozřejmě jdou dělat sochy jakoby svařovaný už takhle rovnou, ale já docela, jelikož modeluju, tak spíš praktikuju tu vnitřní konstrukci. Takže jak to chodí na těch výstavách? Lidé přijdou na výstavu do galerie a když se jim nějaká socha líbí, chtěli by ji koupit, jak to probíhá dál? Asi ji nezbalí do kapsy, ta socha tam musí vydržet asi až do konce té výstavy, té expozice, že? Člověk doufá, že to tak, že to vydrží, ale dost často jako návštěvníky jako... No, jako mají tu touhu si na tu šochu sáhnout, protože i ten materiál je takový třeba lákavý nebo je zajímá, co to je. Mě teda osobně tohle mám taky, že mě to dost zajímá, ale
třeba v Národní galerii, jako ten, se tohle praktikovat nemůže, protože jasně, tam by to spustilo alarm. A jo, to je pravda. Přece jenom už jakoby v těch dětských letech vlastně se člověk učí tomu, že některé věci jsou jakoby spíš na pozorování, než na ošahávání. Kupuje tě třeba hodně lidí, anebo si víc než polovinu výstavních soch odnášíš zpátky do toho ateliéru svého? No tak občas se poštěstí, že někdo po něčem zatouží, tak tomu se rozhodně nebráním, ale všechno hned neskončí na jiné adrese. A kolik lidí bys typovala, že dnes má to potěšení se na tvou sochu dívat u sebe doma? Asi to nemáš spočítané, že? Jo, já moc ne... Takhle z hlavy to nemám úplně v evidenci, no. Takže si nevedeš nějakou evidenci tvých zákazníků, které bys třeba za několik let obvolala. Mám další sochu, nechcete mě? To neděláš. Tak no, to člověk i tak dělá jako ze své podstaty, že to úplně nemá jako takovej biznis nebo sport, ale má to spíš jako takovou pohnutku, puzení a poput. Vlastně k vytváření těch artefaktů vytvarných. Ty jsi na té scéně etablovanější, tvoje jméno rezonuje v uměleckých kruzích, když zakřičím Josefína, tak se mě ozvěnou vrátí Jonášová, tak lidé kupují od tebe cokoliv, protože vidí, že jsi do toho vtiskla i kus tvojí osobnosti. Nebo takto, do jaké míry tvoří základ sochy nejenom její umělecká stránka a zpracování, ale i osobnost? To znamená, je důležité to, kdo ji vytvořil. Myslíš, že jméno by mělo neodmyslitelně patřit k té soše, anebo když tu otázku lehce přeformuluju. Jedna stejná socha od dvou různých sochařů, z nichž jednou je Josefína Jonášová. Je to důležité? Samozřejmě jako je výhodou, když někdo má takový výrazný styl, jako že třeba veřejnost pozná, jako kdo je tvůrcem, ale úplně si nejsem jistá, jestli... To od Milana Knížáka, tak to poznají celkem často. Jestli pod ním mám takovejhle jako jasný rukopis. Jasně. Máš nějaké třeba tvé sběratele, kterým učarovalo tvoje umění natolik, že se pídí po novinkách, které vyrobíš, zajímají se, co nového si vyrobila, nebo na čem pracuješ, tajně nakukují okny do tvého ateliéru? To je taky hezká. Já teda... Teď, jak se mi před rokem narodila dcera, tak trošku s tou realizací jsem teď taková pomalejší. Trošku toho volného času nebo času na tvorbu je míň, tak teď... Jasně. A zase si ho můžeš rozvrhnout podle tvojích časových dispozic, což je zase celkem i výhoda, že? No to určitě. Tak ještě Žofinka nedospěla do toho věku, kdy ti může třeba pomáhat v rámci hnětení toho materiálu a tak dál. Ale ty tvoříš v ateliéru, který máš pronajatý s dalšími zhruba 12 přáteli, také výtvarníky v jedné takové industriální budově na Vysočanech. Je pro tebe důležité prostředí, ve kterém tvoříš, inspiruje tě něčím, anebo tu představu máš prostě v hlavě a prostředí je už vedlejší? Tak hlavně je ten nápad, ale myslím, že i to prostředí má dopad na ty nápady. Kde se člověk vlastně vyskytuje, tak toho dost ovlivňuje. Jasně. V ohledech i v těch nápadech. A jelikož jsme tady všichni vlastně kamarádi, tak to prostředí je dost přátelský. Ty jsi si zmínila totiž, že před rokem se ti narodila dcera. Je pro tebe důležité tvořit mimo domov, aby si nějak tu uměleckou část sochařské práce hermeticky oddělila od tvého, řekli bychom, civilního, já nevím, života rodinného, partnerského života, aby se to příliš neprolínalo, kdybys měla ateliér doma, tak by tě neustále někdo vyrušoval. Jo, musím říct, že mi dost vyhovuje mít ateliér separé od mýho domova, protože když už se sem vypravím, tak už tady pak třeba celý den skejsnu a něco vytvořím, že doma bych pořád odbíhala a asi bych to tolik nevytvořila. Když socháš, vypínáš si mobilní telefon, když opomenu fakt, že ho nemůžeš se špinavými rukami ani uchopit, ale myslím, že by tě to vytrhlo z uměleckého soustředění třeba. Nevypínám si ho, mám ho takový dost oblemcený, ale protože často, když pak dělám třeba takovou manuálnější část během té mojí práce, tak docela poslouchám i mluvený slovo nebo hudbu. Jasně. Teda to spíš jako
rádio nebo z kompu než z telefonu, ale... Když to zajímavé, já bych právě typoval, že potřebuješ právě takový ten umělecký klid na tu tvou práci, aby si se soustředil na to, co právě děláš, takže to není zase tak až úplně horké. Kolik lidí si dnes může dovolit koupit si sochu? Nemyslím ani tak z ekonomických důvodů, jako spíš z omezení prostoru. Tak těžko říct, ale naštěstí taková klientela je, takže to není zase tak špatný, že existují tací. Jasně. Takže si lidi otypuješ na ty, co bydlí v garzonce, ty přehlížíš, těch moc nekouká, ale tenhle by mohl mít třeba barák, zahradu, tam by se nějaká ta socha mohla přece jen vejít. Dobrý den, pojďte dál, vítejte. Jo, jo, naštěstí je to tak, že já nic vytypovávat nemusím, že jednotlivci, když tak se sami nějak zjeví. Pracuješ i ty s vymezením prostoru při stvárňování určité kompozice, nebo se nerada necháváš tísnit, omezovat prostorem? Je dost jako rozdíl, jestli člověk vystavuje v exteriéru nebo v interiéru, protože třeba v tom exteriéru prostě všechno vypadá dost menší, no. Ano. Ale když se to dá třeba do nějaký prostory, tak si tam pak může hrát i s tím měřítkem. Že to jako nabývá... Třeba v outletové hale v pražském a ruzinském letišti. To je docela velký interiér. No, to máš pravdu. Tam myslím se občas taky něco koná, ale já zatím nemám tu zkušenost. Sochy bývají ale třeba i 30 cm, takže se vejdou i do garzonky třeba. Děláš takové sochy malé, nebo to ne? Jo, třeba i s lupou, že se no, spíš dělám takový, vlastně, abych je dokázala jako vytvořit, jako nemám na kontě nějaký úplně abnormálně obří, který by mě mockrát převyšovaly a zároveň nedělám úplně nějaký titěrnusky, protože nejsem úplně na detaily, tak asi úplně největší perfekcionalista. Takže jako je mi asi příjemný, když je můžu jako obsáhnout, když prostě mají tak jakoby od půl metru do... dejme tomu 2 metrů, ale mám pak jednu takovou 5metrovou vlastně. Ano, o té padne řeč. Takže ty už si umělecky vyrostla, uměrně tomu děláš velké sochy podle toho, jak si vyrostla. Takže nejdřív byl mravenec, to když si začínala, a ve finále bude třeba slon v životní velikosti. Demonstrující tvou uměleckou, řekněme, vyzrálost a velikost. No, tak... tak jak budeš umělecky růst, tak opravdu nechci vidět, jak obrovské sochy budeš vyrábět třeba za takových 10 let. Ale necháme se překvapit. Ale podle čeho... Třeba vagón klad. No, třeba... Ale podle čeho třeba odhaduješ velikost plánované sochy? Protože v hlavě se ti vytvoří, dejme tomu nějaká představa, kterou zamotníš do podoby té sochy, ale podle jakých kritérií nebo parametrů se rozhoduješ, jak by ta socha měla být velká? No tak všechno se to vždycky odvíjí od toho nápadu. Takže podle toho, jak to jako má působit, tak pak se i zvolí jako to měřítko. Tobě totiž jedna socha sedící figury ženy narostla do takových obřích rozměrů až 5 metrů. Jednalo se o tvou diplomovou práci. Jaká socha to byla? Pověz nám něco o ní. Jo, tak jedná se o sochu, která nese název Antikoncept a odkazuje k nemoci, kterou jsem prodělala, k trombóze, což je nemoc krevního oběhu, že se mi vlastně zacpala céva a pak rok jsem se s tím potýkala, než vlastně došlo jako k pročištění těch cév a ta tromboza u mě propukla jako následkem užívání hormonální antikoncepce, tak jsem se rozhodla, že tohleto téma trošku jako vlastně chci jakoby zveřejnit a otevřít a přemýšlela jsem jakoby nad stvárněním a když jsem si skicovala, tak mi jakoby pořád lezly na papír takový velký nohy, že vlastně podvědomě jsem o něj měla strach, že mi tam jakoby tak narůstaly to měřítko. Jasně. Nebo tak vznikl ten vizuál z toho mýho podvědomí, ta obava o ty nohy, že jsem vlastně udělala figuru sedící, který ty nohy tak narůstají, až je má vlastně 2metrový ty chodidla, vlastně, že ji převyšujou. A ještě je to ozvláštněný těmi rybami, který vlastně jakoby skrz ty nohy jako proplouvají a vlastně tam dělají takový napětí ještě. Takový zvláštní jakoby dojem, ale je to, mají tam taky svoje opodstatnění, protože i pro ryby a pro životní prostředí vlastně ta hormonální antikoncepce je docela taková riziková. Estrogenní látky. Ano, že se prokázalo, že v nějakých
oblastech dokonce ryby mění pohlaví. Mm-hmm, ano, ano, 4% mm-hmm. zhruba ryb, mm-hmm. je to pravda. Takže to byla jedna z těch soch, jak jsem se tě ptal v úvodě, která odráží tvůj momentální stav duše, trápení, bolesti, smutku v podobě tvojí trombózy, kterou si prodělávala. Někdo na to skládá verše, jiný se vyspívá, ty se z toho vysocháš. Ty si asi nespíváš při výrobě sochy, nebo ano? V rámci té hudby, kterou si pouštíš. Kdyby mě někdo odposlouchával, tak by se podíval, jaký zvuky člověk vydává, když se nekontroluje. Jak velkou soustředěnost musíš vynaložit při tvorbě sochy, když už máš v hlavě tu představu, kdybys to měla porovnat s malířem, který maluje na plátně, udělá jeden tak špatně, obraz je na odpis, pokud se mu to nepodaří nějakým způsobem zaretušovat. Jak je to se sochařstvím? Tam takový jemný cit na detail asi není tak přísný, že by se socha dala pokazit jedním špatným sáhnutím, nebo ano? No, je právě dost rozdíl, jestli se jedná o plastiku nebo skulpturu, že třeba když se tesá do kamene nebo do dřeva, tak to je skulptura, že ten materiál se odebírá, a třeba u toho kamene, když máte jako konkrétní představu a pak něco useknete, tak je to jako velký průser, no, nebo to musíte celý nějak trošku změnit. Naopak u té plastiky tam se pořád dá nějak variovat. A já teda jsem spíš ten modelér, že dělám ty plastiky, takže docela prostě si tak furt jakoby hraju, nebo to někdy dost často jako měním, až se to tak vyladí a rozhodnu se to tak nechat, nebo pro finální verzi. Když je třeba nějaká velká obrovská socha, jak se přepravují tak velké sochy náročné na prostor, nebo se dnes dělají tak trochu jako Lego skládačka, že tu sochu můžeš rozebrat na jednotlivé orgány, nebo ne orgány, ale části spíš. Jo, tak vlastně je dost rozdíl, když sochař realizuje už, dejme tomu, když dostane nějakou jako zakázku nebo vyhraje soutěž a prostě realizuje sochu pro dané místo, že už tam pracuje i jakoby s tím okolním prostředím a je to finální materiál, tak tam, když je to ve veřejném prostoru, tak dost často jakoby se jedná třeba o nějaký materiál, který docela něco váží, takže pak na místo se to třeba převáží autem s rukou nebo nějakou složitou technikou, musí se to jako osadit. Třeba se tam dělají nějaké jako základy, že jo, aby se to nevyvrátilo a tak, takový různý opatření. Ale pokud vytvářím jako sochu o jejíž jako budoucnosti, výskytu, jak dlouho kam bude cestovat nebo kde bude uskladněná, nevím, tak často ji dělám právě rozložitelnou, když je větších rozměrů, aby byla ta možnost transportu a nějak to vlastně jako vůbec hmotnost nebo rozměr nějak se s tím potýkat. Pro okolí. A jak se to provádí? V jedné části vyhloubíš jamku a ke druhé vyhotovíš nějaký špalíček, který přesně do té dírky zapadne, nebo jak se to dělá, aby ty části držely pevně na sobě nebo u sebe? Jo, tak dost často je to třeba na nějakou nějakou skládačku, že to do sebe jako buď to zapadne, nebo si třeba pomůžu nějakou závitovou tyčí, nebo nějakým takovým kotvícím mechanismem, nebo spojujícím teda. Ale jakoby to je jenom teda u těch velkých, to třeba u toho antikonceptu, protože ty nohy mají 5 metrů, tak tam jsem dělala tu dělící rovinu, ale jinak většina soch jako je lepší, když jsou celistvé, se nemusí skládat. Hovoří sochařka Josefína Jonášová, která je hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme dál. Hezký večer. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači od mikrofonu. Naším hostem, který nás provází dnešní večer, je sochařka Josefína Jonášová. A my se bavíme o sochách, protože je sochařka, tak se logicky bavíme o sochách. Když bychom se podívali do zákulisí tvojí inspirace, kdy dostaneš nějaký nápad na sochu, jak postupuješ dál? Máš v hlavě ucelenou představu, nebo ještě docela nevíš, jak by měla ta socha ve finále vypadat? A při tom procesu stvárňování té sochy si tu tvou představu dotváříš? No, je to zajímavé, že po každý je ten proces trošku jiný. Že samozřejmě všechno se to odvíjí jakoby od toho nápadu, který je vlastně takovou pohnutkou k té realizaci. A někdy se docela jakoby držím jakoby tý prapůvodní myšlenky a někdy se to ještě posune někam dál. Ty jsi zmínila, že si někdy vytvoříš menší model, máš tím na mysli na papíře 3D model?
Tak určitě si minimálně udělám skicu, jako na papír. A v lepším případě, nebo spoustu sochařů si to radši ještě, no radši si udělá jakoby trojrozměrný modílek, takovou malou jako sošku, aby, protože socha musí být jakoby působivá a dobrá ze všech stran a to třeba v té skice jakoby nezjistil a teprve když to začne jakoby dělat v tom prostoru, v to, tak mu dojdou různé věci, jako Jasně. jestli to má i z téhle strany nějakou sílu, nebo tady to musí trošku jako nějak pozměnit. Teď se dostáváme k tomu, z jakých materiálů se tvoří sochy, protože bronz, ze kterého je odlitý třeba svatý Václav na Václavském náměstí, tak je dost nákladný materiál, jak jsme zmínili. Proměnila se dodnes skupina materiálů, ze kterých se sochy vyrábějí? No tak jelikož pořád, nebo vývojáři, ty technologie pořád se posouvají dál, takže i sochařství se to nevyhýbá, že díky různé jako technice nebo i průmyslu vznikají nový materiály, tak docela je to lákavý i pro sochaře. Ale samozřejmě takový ty jako echt primární prapůvodní materiály, jako je právě kov, hlína, dřevo, kámen, tak ty jsou takový posvátný. Člověk k tomu vede, má takovou posvátnost, to je takový dotyk věčnosti, řekl bych. Takže bronz už dnes nefrčí tak jako dřív. Sochaři jsou spořiví, minimalizují náklady a tak volí třeba laminát nebo plech, který potom patinuješ, třeba dřevo, hlínu, anebo jaké materiály většinou ty používáš? No, jelikož jsem ta modelérka a odlévám, tak se často jakoby uchylu k nějakým těm epoxidům, laminátům, nebo někdy vlastně i ta pryskyřice se dá sytit třeba kamennou drtí, jako takový umělý kámen. A párkrát jsem spolupracovala i s firmou, která dělá stříkaný sklocement. Tak to je taky jako, to už pak něco váží, ale ten stříkaný sklocement vlastně dokáže být i dutý, takže to není úplně jako... Rozumím. Jak je třeba obtížné schánět materiál, ať jde třeba o laminát nebo hlínu, plech, dřevo, asi neprocházíš všechny skládky v Praze, případně kontejnery na odpad, jak jsme se tu o nich bavili, ale scháníš materiál nějak konvenčně? Tak samozřejmě takový ty přírodní materiály, na který když si člověk šáhne, tak úplně z toho má i takový jako zajímavý pocit, že je tam takový to souzno s tou zemí nebo tady... s tím, co nás obklopuje, tak takový materiály jsou mi jako nejpříjemnější. A vlastně je to i takový jako větší sepětí s tou zemí, tak ty mám asi nejradši, ale občas třeba bych ten daný objekt, mě napadne, že by se k němu hodilo třeba ho nějak jako prosvítit, tak pak zvolím třeba ten laminát, anebo z důvodu, když je to hodně, se jedná o takovou rozměrnější věc, tak aby to nevážilo úplně nějaký tuny, tak, tak třeba taky zvolím tenhle ten kompozit, ale samozřejmě jakoby dřevo a kámen se mě fascinují mnohem víc, nebo mám je radši. Když se závěrem našeho rozhovoru podíváme na technologii, jak vůbec sochy třeba právě z toho laminátu vyrábíš, ta práce je asi dost náročná, protože zpracovávání laminátu vylučuje nějaké syntetické látky, že ten laminát, abys ho vůbec mohla tvarovat, se musí rozstavit na nějakou požadovanou teplotu třeba? Ne, je to dvousložková věc, že vlastně je to tekutina, do který se nalije katalyzátor a tam vznikne ten proces toho tvrdnutí, ale samotný jakoby laminát by nebyl pevný, takže se ještě tam dává skelná tkanina, která se vlastně jako tupuje tou pryskyřicí tím laminátem. Takže ten on potom jakoby změkne, ale je to asi jako se sklem, než zmrzne takzvaně, tak to musíš stihnout, poohýbat na ty potřebné tvary, než zase stuhne, že ten laminát asi. Jo, a většinou teda já pracuju tak, že ten laminát jako liju do forem, takže jako nemusím ho ohýbat, ale on se přizpůsobí tomu tvaru. A potom se do něj dává, jak jsi zmínila, takzvaná skelná tkanina. Proč? Aby ta socha více držela a nebyla křehká? Ano, je to tak. Je to z důvodu pevnosti. Asi každý někdy jel v kánoji laminátový, tak z toho má určitý jakoby dojem, že
trošku zná ten materiál, jak vlastně vypadá, jak se chová. Ta skelná tkanina nebo vlákno, kterým se ten laminát prokládá, tak asi dost štípe do rukou, že jsou to takové miniaturní mikroskopické úlomečky. Musíš mít nějakou ochranu třeba nejen na rukou, ale třeba i na obličeji, protože taková mikroskopická střepinka do oka může znamenat nenávratné poškození. Jo, mám takovou polomasku, respirátor, který mě vlastně chrání před těmi výpary a pak nosím i takovou kombinézu nebo takový dupačky nebo takový skafandříček svůj, který taky jako mě docela značně ochrání před tady těma štiplavýma materiálama nepříjemnýma. A musíš se třeba nějak očišťovat ten skafandr po nějaké době? Jako vlastně nejhorší je, když se ten laminát brousí, když pak používáte brusku a to jste v takovým úplně dýmu, v takovým mraku a to je nejhnusnější a to pak jako zaleze všude možně. A já už mám několik let jako dredy a myslím, že se mi tím laminátem dost stužily. Co třeba z hlíny, když se posuneme k dalšímu materiálu, kde bereš hlínu na hnětení sochy? Musí to být asi nějaká speciální hlína, která není sypká, je lepkavá, jílovitá, drží u sebe, že? To jste právě řešili na té chalupě u Třeboně. Tady v Praze je to asi obtížnější. Tady máte třeba vlakové nádraží u Libně kolem těch kolejí, tak to by asi třeba nebylo dobré pro ty vlaky, které by potom mohly vykolejit, že by si třeba podhlínovala ty koleje třeba, tak to jo, asi ne. Tak tady v okolí ateliéru u nádraží Libeň, tak tady je sice takový rozlehlý brownfield, ale přeci jenom tady není, nebo nemyslím si, že by tady bylo jako dobrý nějaký ložisko hlíny, protože tady je spíš taková písčitá, asi než jílovitá. Nebo vlastně jsem nedělala ani sondu, ale já mám hlínu z Třeboňska, kde žijou moji rodiče, takže tam mám... Když si dovážíš hlínu v baťohu, jo, tak no, máš... No, to je taková jakoby specialita asi jako moje, ale jinak hlína se dá samozřejmě opatřit ve specializovaných obchodech. Což je samozřejmě finančně náročnější záležitost. Tu suchu hněteš z té čerstvé hlíny, anebo si nejdřív musíš vyhotovit formu z takové skořepiny, jak si, do které tu hlínu vpravíš? No, tak já většinou jako... tu hlínu používám jako ten materiál, z kterého tvaruju sochu a pak až následně si vyrábím tu formu. Takže vlastně pokryju tu hlínu buď to sádrou, nebo třeba silikonem, nebo nějakým materiálem, z kterého bude pak ta forma. Takže ta forma musí být ale po každé jiná. Není to jako forma třeba na cukroví, která je pořád stejná, tak ta forma musí být pro každou suchu jiná. Ano. Když je to hotové, tak tu hlíněnou sochu z té formy opatrně vyklepneš nějak? Záleží, jestli ten materiál je flexibilní, anebo je pevný, že sádra je pevná, tak to musím tak vymyslet tu formu, aby to šlo rozebrat jako jednotlivý ty díly. Aby... Jasně, takže ta sucha ale se potom jakoby obalí. Když je to třeba když je to silikonová forma, tak ta je pružná, takže tam je to pak snaží, že to jde právě, to znám, jste asi třeba zvaření, že to jde jako vymáčknout, tak to pak jako... A když je ta socha větší, tak ji vypaluješ v peci třeba, jak jsme si řekli, sochu můžeš rozebrat na několik částí, takže i když je větší ta socha, tak není problém ty části vypálit, vejdou se do té pece. Teď mluvíš o keramice. O keramice, anebo i hlíně. Nebo i hlíně. Mm. No, tak... Samozřejmě se dá že jo, hlína i vypálit, že pak vznikne ten keramický střep, jo. Ale neexistuje tolik jako obřích pecí, takže když něco velkého nebo i při tom procesu toho vysychání by to asi popukalo, anebo by ta socha musela být tvořená z takových jako tvárnic a pak to postavit třeba něco jako styl, jako prostě cihly. Takže já většinou tu když dělám keramickou sochu, tak to jsou většinou takový komornější záležitosti, které se vejdou do pece. Jasně. Co třeba dřevo? Známe dřevo, které se jmenuje lamino. Tvoříš sochy také ze dřeva, protože tady musíš mít asi spoustu nástrojů k vyřezávání. To asi není příliš vhodné pro urychlení toho celého procesu stvárňování té sochy. Čas od času zatoužím po vlastně dřevěné soše. Tak už jich taky pár jako na kontě mám, ale není to úplně jako materiál, kterým bych si byla nejistější, protože já si k tomu dřevu mám úctu, hrozně se mi líbí, ale třeba mě
napadne něco takového jakoby složitějšího, což by do toho dřeva třeba nešlo udělat. Jasně. Nebo... Navíc to dřevo, jak stárne, tak stříbří, praská asi, čili to taky nepřispívá k výdržité sochy asi, že? No, to je pravda, ale třeba někdy mi ani ty praskliny na té soše jako nevadí, že je to zase přirozenost toho materiálu, že prostě je tam nějaký jakoby tlak a pnutí a zároveň je taky jde z toho nějaká ta energie, že se to nějak chová, je to přeci jenom taky živoucí. Živý materiál. No. Takže to úplně není jako na škodu, i když třeba někdy se to úplně nehodí. Jako. Měli jsme tu laminát, hlínu, kov, čili bronz, dřevo, lamino. A co třeba například kámen? To jsou skutečně, jak jsme říkali, doteky věčnosti. Ta z kamene, ta socha vydrží dlouho. Jak se zpracovává taková socha z kamene? Jaký druh kamene třeba se vůbec využívá tak, aby ho bylo možné relativně lehce zpracovávat s menší fyzickou náročností? Co třeba žula mě napadá? To je asi příliš pevný materiál, no, když má... je hodně tvrdá, no. To chce dost energie a takovou vervu. A já mám teda zkušenost jenom s pískovcem, který vlastně se docela drolí, takže s tím to je docela... Není zase tak náročný proces. Spíš si člověk musí dát pozor, aby něco jako neurazil, nebo... Jo, pak už se to dá těžko napravovat. V rámci té žuly právě tam je asi problém, protože to má svá specifika, musí se hodně modelovat, aby tam byly hluboké stíny, abychom vůbec viděli třeba hranu, abychom vnímali zaoblení třeba. To jo, jsou jo. Nějaká ta... Jak to myslíš, žulo, že má takovou, že se skládá z těch víc... No, že... druhu kamenu, že tam je taková ta maskáčovitost, taková ta tlači, jako, no, vypadá. Přesně, jo, to snímají. Tlačenka nebo no, tak bychom to mohli nazvat. A co třeba sádra? Ještě mě napadá, formovala se někdy sochu ze sádry? Jo, určitě. Sádru taky používám asi tak stejně často jako hlínu. A nejvíc sádru uplatňuji právě k výrobě těch forem. Sádrových, který teda většinou jsou jenom, slouží k jednomu odlitku, že potom odlití se vlastně rozbijou, když to člověk vysvobozuje, pak tu sochu odkrývá. Že když chci udělat jenom jeden odlitek, některý sochy, jakože většinou vlastně dělám jenom jeden odlitek, protože chci, aby ta socha byla jenom samojediná na světě, tak právě používám sádru. A když chci víc exemplářů, tak zvolím třeba ten silikon. A musí mít sochař velké svaly, sílu, fortel, protože přece jenom zvedat těžké kusy vypálené hlíny, umístěvat je na tu sochu, ale i hnízd tvary z hlíny vyžaduje také značné fyzické nasazení. Je to tak, že sochař musí mít opravdu ohromnou sílu v paži? Tak jako myslím si, že nejsem úplný dítko, nebo že asi nějakou vervu mám. A vlastně... Já tak ráda trošku mám tu fyzickou námahu, tak proto asi taky jsem se rozhodla pro to sochařství. No, takže je to taková trošku posilovna. Takže ateliér je zároveň takový fitko. Blížíme se k závěru. Jak dlouho ti trvá vyrobit jednu průměrnou sochu? Tak záleží jako... jak je velká, složitá a tak, ale kdybych to třeba tak zprůměrovala na svoji osobu, tak většinou jako 2-3 měsíce to, mě to času stojí. No. A jak musí ta socha držet stabilitu, protože vedle umění musíš vést v patrnosti základní, řekněme, fyzické vzorce, geometrii, zemskou přitažlivost, aby ti socha třeba nepřepadávala, aby byla na všech stranách proporčně vyvážená, vybalancovaná, musíš taky vypočítávat váhu té sochy po stranách a třeba proměřovat, aby byla symetricky stejná a nepřepadávala ti třeba na stranu nebo dopředu, dozadu a tak dále. Jo, no... Někdy je to docela oříšek s tou balancí, ale já to dělám docela tak intuitivně, že zase jako k tomu nemám nějaký matematický výpočty, ale někdy se používá třeba olovněný závažíčko, aby člověk třeba zjistil, jestli je to vybalancovaný, nebo jestli ta socha, kdyby šlo třeba o figuru, jestli jako nepadá, jestli stojí pevně, ale... Jako já musím říct, že já docela tak jako dám na takovou intuici. Většinou to tak vyjde, člověk už to má takzvaně v oku ty věci. Máš třeba nějaké sochařské vzory, které tě provázely při tvých začátcích, anebo třeba až dosud přejímáš od nich nějaké prvky nebo styl tvorby, který se ti zamlouvá?
Tak ze současných autorů mám ráda Anthonyho Gormleyho, což je britský sochař. Pak vlastně ještě mě hodně baví věci od Louise Bourgeois, což byla taková hodně svébytná osoba, sochařka taky. Francouzka, která pak žila i v Americe. To znamená, my bychom měli posluchačům připomenout, že ty jsi absolvovala stáž ve francouzské Provence, že? Ano, je to tak. V Aix-en-Provence, vlastně v domovině Paula Cézanna, malíře, že kousek za městem se tam nachází hora Saint-Victoire, kterou často spodobňoval na svých plátnech. No a tak Francie je taková, mám ráda jakoby tu francouzskou kulturu, ať se to týká jako umění nebo i třeba i kuchyně. Ano, kuchyně. Vín, jako víno taky víno dělá taky svoje. Svárňování té sochy ideálně. To pro mě byl takový ozdravný pobyt v té Francii částečně. Jasně, jasně, prosluněná Francie. Jaký musí sochař být jako člověk, osobnost, tak aby svoje sochy uměl prodat? Protože sochař už ze své podstaty pracuje samostatně, pomalu, rozvážně. Není to třeba takový animátor, který za každou cenu musí bavit turisty nebo bavit v televizi, co hází stokrát přižvíkané vtípky. Jak je to u sochařů? Jací jsou sochaři? Jsou sdílní, komunikativní, showmeni, anebo takový uzavření patroni, introvertní, osamocení pavouci? Tak samozřejmě sochaři mají jakoby více poloh, že to můžou být zároveň jako takový uzavřenější introvertní typy, ale zároveň to můžou být i docela takový exhibicionisti někteří. Jasně. Takže potom převyšuje vlastně ta složka umět tu sochu prodat marketingově. Takže dobrý sochař se musí umět dělat i trochu ten marketing, být společenský, uvolněný, žoviální, familiární. Ale zase si dát pozor třeba, aby to nepřekračovalo takovou tu rovinu až trapně a lacině se vlichocovat a podbízet do přízně sponzorů. A nebo naopak, oni to mají rádi. No, tak i tací jako se asi najdou, tak občas nějaký bulvár, nějakou takovouhle zprávu i o takových výtvarnicích někde uštědří, no. Jasně. Ale já bulvár jako neodebírám nebo nepročítám, takže ke mně se to moc nedostane. Jasně. Do jaké míry pomáhají galeristé v objevování nových neotřelých zajímavých talentů v oblasti sochařství a potom i prezentace výstavy těch soch, že toho sochaře prostě zastupují takovýmto způsobem? Tak já si myslím, že některé jako začínající sochaře to může docela jakoby podpořit nebo vlastně nakopnout ten zájem galeristů, že pak třeba jako víc si trošku věří a třeba vlastně toho začnou realizovat víc, protože mají takovou jakoby podporu, když je ten odběr, tak je to motivuje. Ty vedle sochařství se věnuješ i hudbě. Poslední série otázek 2-3. Hraješ na žlutě natřené housle. V jaké písničkovém alternativním souboru působíš? Tak hraju v prapůvodně holčičí kapele, která ale posledních několik let už čítá i několik mužů. A tam by bylo hodně smutno po těch chlapech, že? No právě, oni tam tomu dodali takový koul. Ne, prostě prapůvodně jsme byli taková pětičlenná holčičí sestava, která neměla ani jako zkušebnu. Hráli jsme v Žižkovsku, scházeli jsme se v tunelu Žižkovsko-Karlínským, kde jsme... Já myslím, že v tunelu Blanka třeba. O, to ještě nebylo. To ještě nebylo. No, Mrázovku teď nedávno opravovali. Tam by nás asi něco sejmulo, no. Tam moc zhučejí ty turbíny auta, smrdí to tam. To mi radši v tom Žižkovsko-Karlínským. V rámci té syntetického materiálu, v rámci laminátu. No, ale zas pořád v respirátoru být nechci, no. Umělecký oděv, řekněme. No, takže prapůvodně jsme byla holčičí formace, ale pak asi občas na koncertě se vyskytli i kluci nebo naši kamarádi se k nám tak jakoby pozvolna přidali a myslím, že to tomu dost prospělo. Jasně. Takže takové genderově vyvážené. Se v Obezdut, teda název odkazuje k takovému složitějšímu názvu, který nevím, jestli by prošel cenzurou, tak asi. Když se podíváte na náš web
obezdud.cz, tak tam to myslím jde na to natrefit, co to znamená. No. Můžeš ještě jednou zahláskovat, anebo nějaké lépe vyslovit ten název obezdud? Obezdud. Na konci je D nebo T? Jo, D. Já si myslím, že tak to stačí asi. Jo. Jak často hrajete a kde? No, taková bokovka spíš, to sucharství, to je tvůj, řekněme, hlavní náplň tvojí činnosti. Tohle je taková čirá radost, protože ta hudba je hrozně jako omamná. Vlastně vyluzovat jakoby zvuky je hrozně jako příjemný. Ještě zvuky, které teda jako jsou třeba melodický. To je ideální, ano. Takže je to vlastně takovej ventil příjemný. Docela jako, už jsme měli, myslím, dost koncertů za naší existenci, ale momentálně, protože důležitý člen naší kapely Fanny se odstěhovala teď do Marseille dobu neurčitou, tak teď trošku máme takovou pauzičku. Jo. Nech se znovu dáte dohromady, anebo si ženete náhradu za Fanny. Nebo ta frekvence koncertů je teď menší i díky baby boomu v kapele. Poslední otázka, v jakých muzeích nebo galeriích spíše můžeme vidět nějaké tvé sochy? Chystáš se pořádat nějaké výstavy teď přes léto anebo během podzimu? Tak momentálně od konce května až do konce října probíhá výstava v Alšově Jihočeské galerii v Bechyni. Výstava se jmenuje Regenerace, protože odkazuje k tomu, že je to moje výstava a zároveň dědečka Zdeňka Šimka. Takže je to naše společná... Takže regenerace, jak si to znamená, ano, že nic tam nepřibývá v rámci generace. Aha. Je to odsazený, aby to tam bylo takový znatelnější. Takže až do konce října je možnost vidět mé sochy a dědovi v Bechyni. Fajn. Hovoří sochařka Josefína Jonášová, která byla hostem u nás na Svobodném vysílači. Josefína Jonášová, která vyluzuje zvuky nejenom na housle, ale i hlasové a která samozřejmě byla vystavována dokonce až v dalekém Tajvanu. Doufám, že jsem třeba někoho ponoukla nebo nadchla pro sochařství, že díky tomu se... Přihlásí třeba na školu k sochařství. Může třeba, na to jsem se tě možná ještě nezeptala, to bude úplně bonusová taková otázka, může sochař se stát sochařem, aniž by k tomu potřeboval školu? Je to vůbec možné? Tu průpravu nemít v rámci absolvování studia sochařství? Tak myslím si, že to je výhoda tu průpravu mít, ale není to žádné pravidlo. Vlastně takhle práci s tím materiálem podle mýho jako může zvládnout každý. Prostě jde o tu touhu a je to zároveň to sochařství je i taková po jedné stránce i řemeslná záležitost, tak se jako hodí nějaká ta průprava, ale vůbec si netřeba se ničeho obávat, klidně z hurta můžete vrhnout. Já bych bral za sebe jenom mramor teda, jako jo. Když bych se teda do toho měl pustit, ale ne, to si dělám samozřejmě legraci. Tak fajn. Jozi, my ti moc děkujeme, že jsi byla naším dnešním hostem za tvoje poutavé vyprávění ohledně soch. Moc nového jsme se toho dozvěděli a děkujeme a snad třeba někdy příště u mikrofonu Svobodného vysílače se budeme těšit znovu. Dobrá, děkuju. Taky doufám. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na našich stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se rovněž vypravit i na náš YouTubeový kanál a tady můžete tento i ostatní rozhovory si poslechnout anebo ho i sdílet na sociálních sítích. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, to by bylo vše k dnešnímu vysílání. Já se s vámi loučím, zdravím vás, mějte se všichni krásně, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se s vámi opět těším. Naslyšenou, hezký večer.